Takže čau lidi, zase u dalšího videa, když je naše první, ale to nevadí. Dneska budeme točit na náš nový kanál, takže nás odebírejte. Dneska budeme točit ochutnávačku s mojí sestřenicí Domčou. A tady, já nevím, co uvidíte. Tamhle je vašíček, ale tam si tady hoví. Takže jdeme natáčet. Takže čím bychom začali? Čím začneme? Tímhle asi? No asi, ano. Takže nikdy jsme neměli tady to. Jakože nechtěli jsme to nějak ani to. Vypadá to divně a slyšeli jsme, že to ani není moc kyselý, takže... Tady dostanu pořádně. Takže... Jsou tam i růžový, takže růžová, černá, takhle a takhle. Takže každý má 4, takže první začneme asi černou. Že černá je prostě taková dětka. Asi takhle vypadá nějak ta černá. Jo. Takže jdeme na to 3, 2, 1. Je to vlastně si. Trochu jo. Je tam trošku cítit ta kyselost, jenom fakt trošku. Čekal jsem, že do toho dají i to bonbon jako náplň nějakou, třeba tu černou, aby to chytlo víc kyselosti. Protože to nepřipadá, že to je kyselý. Jenom tak nějak trošičku. A jinak je to úplně v pohodě. No. Vždycky na konci to budeme ohodnotovat. Ohodnotíme to pak a uvidíme. Prostě jako nějak. Jsou extra asi. Ale jsou sladký na konci. To je dobrý. Hodně. No, tak dáme další balíček, ne? Okay. Co to má za chuť, kámo? Jsem utrhla asi. Musí takový jako huba buba. Trošku tam cítím. Pomeď granát. Aha, že to je granát. Granátový jablíčko, ne? Asi. Protože černá granátový jablíčko, je to fakt dobrý, doporučuji. No. Jdeme asi na růžový. To je nějaká borůvka, nebo ne borůvka. Strawberry. Wild strawberry. Takže to bude... malina. No, strawberry je malina. Nevíme, nejsme zase tak dobrý angličtináři. Otestujte to a napište nám do komentářů. Přemýšlím, že zkusím spíš tu fialovou. Jde ti? Já jsem to držel. To nevadí. Takže můžeme pochutnávat něco jiného, že? Ne, musím, budu dochovat. Grapefruit. Jo, to je tohle. Grapefruit, kámo, víš, co je grapefruit? Jo, už vím. Kámo, fialová, doufám, že bude dobrá, protože grapefruit mi fakt chutná. No tak ty vole. Ne. Ona je úplně na drogy. Kámo, dělej. No. Už jdeme chutnat. Já už mám kyselější. O trošku. Jo. No. Ne, pak musíme spolu, abychom to ohodnotili spolu, debile. Já vím. Se jenom otevři a nejest to. Asi jsem fialový. Však jo. Když byl ten černý a ten asi necháme na později. A jo. Ale to zaseká mezi zubech. No. Jdu na to je růžový. Že? No to strawberry. Ty kráso. Ta růžová už je kyselější, ale. Si dám taky růžový. Já mám taky kyselou růžovou, kam. Já mám tuhle stu. Tady ta růžová mi asi přijde nejkyselější. Pak je... Ta fialová taky. Pak je ta fialová, pak je až ta černá.
No. Tak bychom to asi tak ohodnotili, no. To je růžová. Ty kráso. A ta růžová kámo je fakt dobrá, kámo. To je... Kámo, to je ho dáme do hry tady, ty vole, mi přijde. A to lidi fakt dobrý. Doporučuji. Kámo, tady, že to je jakože extra prostě vidíte tu čáru a to je jakože to je fakt jako extra kyselý. Nevím, co to je jakože vidět. Ale moc to jakože nepřijde. No. Tady jsme si vzali ještě kofolu. Jakože my dva už jsme ji fakt extrémně dlouho neměli. Takže asi nějak tak. Já se napiju. Lidi, je to dobrý. Asi já bych dal tak... Já bych dal tak asi 7-8 z 10. Doporučuji. Ale hrozně se to zaseká i mezi zubech. No to jo. Jestli Jestli máte rádi kofolu, tak nám dejte like. A jestli víc Pepsi, tak jenom dejte odběr. Já mám jakože asi Pepsi možná i víc rád. Já slyšela, že v kofole a v Coca-Cola a Pepsi a takhle jsou, je hrozně moc toho, kofeinu. No, tak ne asi. Ale hodně. Nám ve škole to zakazují, ale to se nepiju, mě jsou úplně ukradení. Asi jak tak, no. Fakt, že to nastudujou. Shit, kámo, se nám to budu se učit, tak jak nás se zabijou, co? My prdíme na ně, jsou nám úplně jedno. No tak co ještě? Čum, no tady ještě. No tady doslova jedna vypadla, kámo. A nakonec, lidičky, máme překvapko. Počkej, to si... Jo, to je to moje. Jo, to je to moje. To je to moje nakonec. Takže. Hej, nedělej. Zde máme tady to Haribo duhový. Jo. Takhle to vypadá. Ne, my jsme to neměli. Teďkom to mají asi nově většina lidí. No. Takže. První chutnávka. Takhle to vypadá. Počkej, dejte pryč. No to vidějí, ježišmarja. Oni nejsou slepí jak já. Ne, to pojď. Tyká, je to tvrdý, ale. Jaký je hrozně tvrdší. Čekal jsem to víc. Fuj. Ty krásy, to je tvrdý, bolí mě z toho kam čes. Ale to je i nechutný. Ne, je to co jako... Ale, Jako ze začátku je to hnusný, ale... Pak už je to v pohodě. A jak prostě je ta duha, no. Znáte ty duhy, ty placatý, tak tady něco na styl jako toho, je to hodně tvrdý, blbě se to rozkusává, ale je to hodně podobný. Ty krása. Ale fakt umírávám z toho čelist. Ale přečíte si jim, to budete vypadat jak Sigma. Ty krása. Ale bolí. Ty budu Sigma muž. Dobře. Moje pacientka, můj klinický přítel se tady dusí. Kofola vždycky pomůže. A já slyšela jsem, že kofola je dobrá na žaludek. Je. To je protože ti pomáhá ty bublinky, ti to své sklidit. Já si vždycky sám, jakože, víte jste slyšeli, že kofola a tak jako... Už na to, já už to nechci. Tak já se nechám, co? Ne, jako já si to dám. Jo. A poslední, tady máme... Takovouhle pizzu. Takhle pizzu dá nádhernou úplně. Tady má 4 kousky, těším se na ní docela. Pizza. Já jsem ji nikdy neměl. Taky ne. Ale- A teda fakt toho. Ale těším se, počkej. Jsem ani neviděla v žádných krámech.
Tak zase utrhni si i ty. Šmarek, ty trhá. Co máme? The fuck, nemá otevírání. To nemá otevírání lidí. Musíš to otevřít zubama. Ne, já to tady mám už otevřený. Je také. Hej, to je nedobytný lidi. Au! Kamo, to je lidi nedobytný doslova. Ani zubama to nejde. Tak my jsme úplně pitomí, čum, tady máš otevírání. A já ne. Jo, máš? Kámo, to nejde, ale já to nevím. Koukejte, tady takhle ze strany máte otevírání. Jakože kási taky. Máte tam takovou šipečku, jo? Kterou se s tou i tak otevřem. Ale prostě, kámo, to nejde. Kašlem na to, že tady mám nůžky. Nůžky jsou vždycky na pomoc. Nůžky jsou řešení. Třeba roste ruka. Je, dobré. Lidi, říkám, dějte to nůžkama. Protože, kámo, tady to je fakt nedobytný jako svin. Kámo, nekrkej nám tady do záběru, víš co? Tady 100 lidí ještě pobliju, víš co? Kvůli tobě. Kámo, lidi, to je úplně mastný. Fuj, to je úplně... To je úplně slizký, kámo. Oh shit, kámo, lidi, čím to na to? To je hrozný. Čím to na to, kámo? Ty vole. To je úplně slizký, kámo. Ty akáž. Oh. Fuj, oni tam jsou i houby. Koukejte na ty houby tady. Nejen co je tady to zelený. To Napište nám do komentářů, kdo z vás nesnáší houby. Jo. Fuj, já určitě ne. A kdo má rád houby? Tam je nějaký list. Rajče tam je. Už tam nemají šunku. Ježiš, já tam mám houbu, kámo. Čím to je úplně houba celá, kámo, úplně... A pak tam je takhle list. To je co list, jako. A je to list? Ne, to je chili paprička. Ne, to jsi taky degeš. No, jakože nevím, co bylo to kulatý zelený. Nevím, co je to kulatý zelený. Mně to ani nechcete pěkně. Tak mi to dej. Ne, já si dělám srandu. Ale má to takovou divnou pachuť, jako jo. Ta houba by zrovna měla. Počkej. Kde jsi na to dělaný struku, ani tady to. Jak kolik z bodu z 10. To Haribo, jenom lidi, to já dávám asi tak 9, 8,5 z 10. To je. Ta pizza je fakt slizká. Nemá, jako je dobrá taková, ale... Má to přesně jak houba a já houby nevím. No něco asi, mě to moc jako jako houba. Jako nějak taková podobná. Ale trošku jo. Ty houby dám asi 4-5 z 10 asi, no. Jako já houby fakt jako nejím. No jakoby já jim úplně jako rozdrcený, fakt jako to třeba jako v rýži, v té omáčce, kde máš to. Jinak to fakt jako nevím. Kofola, vždycky všechno vyřeší. Přesně. Dusí se, zapít to kofolou, nebo pepsinou, jenom tak. Co to? Glog, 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 glog. Já si dám ještě ten druhý kousek. Co? No ty jsi mi to celý vychlastal, no tak běž, prkínka. Chudá. A ten Vašek. To nebudu magor na plišáky. A to už je 13, ne? Nebo kolik ti? Ty plišáci nám tady chodí sami, jo. Čím to je? Kam tady to zelený? Napište mi do komentářů, co si myslíte, že to je, protože salát to určitě není. Protože salát vůbec na pizzu nepatří. Tak kámo. Hej, přestaň tady furt házet chudák. Holky čekají bez nosu. Ne, ty máš. Já spíš jako fola, no, co vypil teďka celou. Veď, ty jeden z mých celou vypil, vole. Ale jo, hele, jako Lidi. pizza jde, no. Kámo, co je tady to hnědý doslova, to je maso, ne. Ne, to je ta houba. Ne, kámo, ne, ta houba vypadá jinak. Jo, je to ta houba. Ne, není. Jo, je. Ty krása, smrdí to, kámo. Napište nám, kdo z vás má rád FNAF Five Nights at Freddy's. No. Ty krása.
Lidi, tebe, kamo masný, sližský. Smrdí Smrdí to. to. Po mně dojít, mě pořád tady to. Já si dodám tady to. Ale já to Tohle, tady ty zombie lepky, nebo co to do pekníka je, tak ty jsou fakt dobrý. Občas jsou kyselý, ale jsou dobrý. A kyselý mají být. Tady v tom to má být jako velký stupeň. A to má být fakt jako bomba. Takže tady vidíte ten snupen nahoru. Já musím vidíte. Asi nahoru a vybuchuje to. Takže to mělo být extra kyselý a není to asi. Jakože nějaký jsou kyselý. Ale já se modlím. A tady to je aspoň tady tohle poslední černá je kyselá, kámo. Nic no. Není. No lidi, to je pro dnešní video asi vše. A čus.